Další škodovka, která pořádně odpolovat. Škoda 130 LR posádky, Petr Šivorda, Milan Dlouhý. Právě teď vyrážejí na trať 32. ročníku Fuchs Oilering. Petra Šimurdy a Milana Dlouhého.
Takže další krásné poháry do východních Čech povezou. Ušich tam mají také pěknou řádku. Připomeňme, že Petr Žimurda loni se snažil s Oplem Kadett potrápit ty vozy Mitsubishi. Letos to občas jde, občas nejde. Vína otvírají dobře. Na Vysočině končila hromada špuntů ulomených a víno bylo nedobytně uzamčeno v láhvích. A tak povídejte, jak jste se povozili dneska? Super, svezli jsme se, vyšlo počasí, perfektní diváci, to nás potěšilo nejvíc asi, na tratích jsme rádi, jsme v cíli a v pořádku, že u TFC. A vy jako, vypadáte uhrobeně? No tak já jo teda, ne. No to je kus práce s tím. Tak loučíme se s Petrem Šimurdou a zveme na rampu. Předpokládám, že to startovní číslo.